Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u 27. epizody podcastu LearnCheck Online. Sice jsem minule slíbila, že byste dneska měli slyšet o tom, jaké to je být podnikatelkou, být OSVČ, ale potom se mě na YouTube paní Ludmila zeptala, kde jsem se tak dobře naučila rusky. Reagovala asi na některá moje videa nebo některé moje komentáře na YouTube v intenzivním kurzu češtiny. No a já teda určitě nemluvím rusky tak výborně, ale můžu vám povědět o tom, jak jsem se rusky učila. Já jsem se rusky začala učit až na univerzitě. Když jsem chodila na základní a na střední školu, učila jsem se tam anglicky a taky trochu německy, ale na univerzitě jsem se potom učila španělštinu a potom jsem nějak začala s ruštinou. Proč říkám nějak? Protože zatímco u ostatních jazyků jsem chodila na lekce, na skupinové lekce a moje studium mělo nějaký systém, tak s ruštinou to bylo úplně jinak. Myslím, že začátek byl takový, že jsem na univerzitě začala chodit s jedním klukem z Běloruska a taky jsem v té době poznala ještě jednoho kluka z Ukrajiny a to je teď můj kamarád. No a já jsem s nimi sice mluvila česky, ale oni mezi sebou nebo s druhými lidmi někdy mluvili rusky. No a já jsem poslouchala a chtěla jsem rozumět. A potom jsem jela taky do Běloruska navštívit rodinu svého přítele. No a myslím, že to bylo tehdy, kdy jsem si řekla, že ještě předtím, než tam pojedu, tak se musím z té ruštiny něco naučit. Samozřejmě, že v Bělorusku taky mluví bělorusky, ale tohle bylo na východě Běloruska a vůbec samozřejmě hodně Bělorusů, myslím, že více Bělorusů než Ukrajinců, to mi můžete říct vy, posluchači, mluví prostě rusky. Takže jsem si někde sehnala učebnice, nejprve jsem studovala azbuku a potom jsem se sama snažila něco se naučit. Myslím, že mi taky možná trochu pomohl ten kamarád nebo jeho přítelkyně a možná ještě někdo, ale na začátku jsem opravdu neměla učitele a lekce. Spíše jsem se něco učila sama a potom jsem hodně poslouchala. Myslím, že to bylo o trochu později, když jsem začala učit češtinu pro cizince a mnoho mých studentů bylo rusky mluvících, takže jsem kromě svých kamarádů nebo svých blízkých poslouchala taky své studenty a někdy měli otázky oni a někdy jsem měla otázky já, nebo pro mě bylo důležité lépe poznat ruštinu, abych věděla, v čem potom může být problém. No a potom jsem konečně, jestli se nepletu, začala chodit na nějaký kurz. A ten první kurz, do kterého jsem šla, byl na univerzitě ještě a byl to kurz ruské gramatiky. Byl zaměřený čistě na gramatiku. No a já jsem neměla takový problém rozumět té gramatice, ale protože většina mé ruštiny byla z poslechu, že jsem byla schopná docela slušně mluvit a hodně jsem měla naposloucháno, ale vůbec jsem nebyla zvyklá psát. A bylo to takové vtipné, když na konci kurzu byl test a já jsem tam seděla nad tím papírem a pořádně jsem si nepamatovala tu psanou azbuku.
Já bych vám ji přečetla, možná i nějak, že tiskacím písmem byla schopná napsat, jenomže psací písmena vypadají jinak. A já jsem se učitele tak nesměle a hloupě zeptala, ale řekla jsem si, že to zkusím. Jak se píše P? Myslím, že to bylo velké P. Potřebovala jsem napsat větu s velkým P na začátku a nemohla jsem si vzpomenout. Malé P, to jsem si pamatovala, ale velké ne. A on se na mě tak podíval, jestli to myslím vážně. A řekl, že se omlouvá, ale že na moji otázku nemůže odpovědět nebo něco takového. No a zase o něco později jsem potom šla do skupinových kurzů. Myslím, že to byl Ruský kulturní dům v Praze. Tam jsem chodila na 1 nebo na 2 kurzy, a takže asi 1 nebo 2 semestry a potom jsem měla individuální lekce se soukromou lektorkou, ale to už bylo zase dost dávno. Když jsem měla ty individuální lekce, tak jsme pracovali na úrovni B1 a zajímala mě i úroveň B2. Uvažovala jsem, jestli si udělat nějakou zkoušku, státní zkoušku z ruštiny, nebo něco takového, jako o čem vám tady povídám. Snažím se vám pomoct připravit se na zkoušku z češtiny na úrovni B1 nebo B2. Ale když jsem viděla, jak vypadá ta zkouška z ruštiny, myslím, že mi moje učitelka přinesla ukázat, jak vypadá zkouška. Myslím, že to byla už úroveň B2 a bylo to mluvení a téma bylo jaderné elektrárny nebo jaderná energie. A já bych nevěděla tak dobře, co o tom říkat v češtině, natož v té ruštině. A myslím, že se mi u té zkoušky nelíbily ještě nějaká další zadání, že mě to přišlo hloupé anebo moc těžké a tak jsem to vzdala. Tak jsem se rozhodla, že na to prdím a že to nepotřebuju. Ale opravdu bych si chtěla zlepšit svoji ruštinu, protože mě jazyky baví a mám doma různé knihy, mám doma učebnice a mám taky ty dvojjazyčné knihy nebo prostě nějaké jiné knihy v ruštině. A když tady od vás na YouTube slyším, že jste překvapení a šťastní, když vaše úroveň češtiny ještě není tak vysoká a vy už můžete tak dobře rozumět, tak vím, o čem mluvíte, protože já se neumím tak dobře hlavně písemně vyjadřovat. Je to vždycky těžší, věřím, že možná i pro vás psát háčky a čárky a v mém případě psát měkké znaky a kdy se píše O a kdy se píše A, protože se to jinak píše a jinak říká. A takže mluvit je jedna věc, psát je těžší, ale je to super, když například vidím nějaký film nebo poslouchám něco v ruštině a můžu rozumět. Takže není to perfektní a moje cesta je taková, řekla bych, přes ucho, i když přes oči taky, ale psaní je těžké a mluvení, když člověk neprocvičuje, když pravidelně s někým nemluví, tak je to obtížné. Takže takový je můj příběh s ruštinou. Ale děkuju za vaše krásná slova. Jestli mi chcete povědět o tom, jak jste na tom vy s češtinou, anebo jak jste na tom vy s ruštinou, protože mnozí z vás jsou možná právě z Běloruska nebo z Ukrajiny, kde jsou jazyky 2, je tam ruština a ukrajinština, ruština a běloruština, možná jste, nevím, z Kazachstánu
nebo odjinud. A i tam ta jazyková situace je asi zajímavá nebo možná trošku komplikovaná, takže ráda o tom uslyším. No a příště budeme pokračovat s procházkou a s podnikáním. Jestli se vám moje podcasty líbí, tak se můžete stát patrony na Patreonu, mými patrony samozřejmě. Tady na YouTube budu ráda, když mi dáte super thanks a jinak vám přeju krásný den a za týden naslyšenou.